úzkost, nicota, doteky. Byl podzim. Martin ležel v posteli, nemocný. Toužil poznat svět. Jaké je to asi venku? Jaká je tam příroda? Vyprávěj mi, co jsi zažil, kde jsi všude byl. Martin natáhl ruku a ucítil opadané listí a stromy, které se mezi sebou proplétaly jako dlouhé podzimní vinice. V jeho dotecích rezonovala jakási euforie a nadšení z toho, že se jeho prostředník může každý den toulat po blízké vesnici a pokaždé přinese něco sebou. Byly to dva paralelní světy, které byly velmi blízko sebe. Martin pochopil, že vnímáním imaginárních podnětů si může ve své fantazii vytvářet svůj vlastní svět. Martin doufal, že až se uzdraví, bude běhat po venku. Bylo to jeho velké přání. Avšak prostředník se jednu noc nevracel. Martin nevěděl, co má dělat. Volal na prostředníka. Vrať se! Vrať se! Bratře! Vrať se! Ale prostředník byl pryč. Po dlouhých hodinách čekání a volání Martin uslyšel, jako by někdo klepal na dveře. Byly to krátké, nesouvislé zvuky vycházející ze spodního patra. Dveře se otevřely. Avšak vůně, která vycházela ze spoda, byla úplně jiná než tu, kterou znal z vyprávění a dlouhých cest. Prostředník někoho přivedl. Martin měl společnost. Emisar byl jeho vlastní vnitřní hlas.